Nazdar, tak vás zase zdravím u dalšího videa. Tentokrát je to tutoriál na písničku od Františka Sahuly. A písnička se jmenuje Stíny na duši. Je to opět na přání, takže co bych k tomu tak řekl? Nebudu k tomu říkat nic moc, je to jednoduchý, prostě čtyři akordy. Dčko, Ačko, Hmol a G. Jo, to se opakuje, co si pamatuju, celou dobu pořád v té písničce. Co se týče asi ty vyhrávky, to je nejzásadnější, protože zbytek je celkem jednoduchý. Tak ta vyhrávka se dá hrát dvěma způsoby, který já osobně znám, protože jsem je zkoušel. Ten první je ten, že v originále vlastně, když to chcete hrát jako ve více kytarách, tak jedna kytara může hrát tu vyhrávku, druhá ty akordy. Hraje se to vlastně, protože je to v Dčku, tak na 12. pražci, jo, ta vyhrávka. A začíná to na 12. pražci prostě Dčkem, jo, to držíš tady na 12. pražci, to je furt D, akorát je prostě tady, na tom 12. pražci. Jo, jako prostě na prázdno. Takhle bych mohl začít tady, prostě jako když začíná Dčko jako akord, jo, tak akorát držím prostě prstem, ukazováčkem na Gčkový struně druhý pražec, jo, tak to samý je na 12. pražci, kde držím ten 12. pražec jako Dčko a prsteníčkem držím na 14. pražci na Gčkový struně. A tady začíná vlastně ta vyhrávka, jo, kdy se to střídá, já to dám blíž, prostě tak nějak trošičku, ať je to vidět. A zní to takhle. Jo, dá se to hrát takhle, nebo je ještě jeden způsob, kdy se to dá hrát tady nahoře, já nemám výřez, takže jinak bych to hrál tady, jo, ale... Jo, prostě takhle. Jde o to, že to je vlastně dost nepraktický, když člověk hraje na tu kytaru sám, takže já to nedělám, nehraju to takhle prostě. Já to hraju na tu druhou verzi, jakoby, a to ukážu následně. Jenom bychom si rozuměli, tady je přehmat toho prsteníčku na té Gčkový struně, jo, ze 14. pražce na 12., 11. a pak celý ten, oba dva ty prsty celý takhle se potom přesunou na, teď nevím, co to je za pražec, 3, 5, na 7. na 7. pražec, pořád na stejných strunách, jo, v této kombinaci takhle. Pak se posunou na 9. pražec, pak na 5. Jo, jinak se kombinace těch prstů nemění, je to furt stejný. Jo, a to je ta vyhrávka jako taková, prostě, když to chcete hrát ve více kytarách, jo. Že jedna může hrát tohle a druhá hraje ty akordy. Ta druhá verze, kterou to hraju já na ten YouTube, tak ta je trošku jinačí, ale je to tak, že prostě to hraju přímo v těch akordech, v jakých to je. Akorát na 5. pražec na Ečkový spodní struně dám malíček, takhle. Jednoduchý, pokud ty prsty umíte roztáhnout a máte nalazenou kytaru oproti mně, protože já ji mám očividně rozlazenou, ale jedno. Takže malíček, jo, na tom Dčku prostě, na tom prvním akordu, malíček jde na 5. pražec a přesouvá se právě skrz tu melodii, aby vězněla, jak se přesune ten malíček na 3. pražec. Pak musíš přehmátnout, malíček tam prostě jinak nenarveš, na Dčko jako takový. Aby to udělalo tenhle ten tón. A pak ho pustíš. Ne, co to povídám. Teď mám úplně jinou písničku v hlavě. Jo, pak ho pustíš celý a dáš tam A akord, jakoby, A durovej. No, takhle.
pak hámol a pak je. Jo, dobrý, teď jsem byl trošičku zmatený. Že potom, jak to končí vlastně tady tato část toho té vyhrávky, jakoby za ta začátku, tak se hraje prostě jenom na D-čkový prázdný struně a na G-čkový struně se drží druhej a střídá se se čtvrtým plešcem, jo? A tady už začíná zpěv, jo? Prostě nejen zpívá sem, genetičně hloupej, já nekoukám moc do zrcadla, když si holím tvář. A tady je jedno, jestli to pak budeš hrát v barečkách, jako, jak to tam jakoby zní, nebo jestli to budeš hrát prostě doma jako backlight, jo, to už je pak jako šumák, no, to už je na tobě prakticky. No a pak vlastně se dohraje první sloka, začne refrén, a vlastně druhou sloku, tak tu už vlastně mám rozjetější, jo, že tu už vlastně hraju, tu už hraju prostě víc volnějc, jo, aby tam znělo víc těch strun prostě. No a to je asi všechno, jo, co bych tomu takhle řekl, víc mě nenapadá. Jo, je tam to tempo tou rukou, ono se to pak zrychlí, jakoby jak dospíváš vlastně refren, tak je tam taková jakoby mezihra, jo. Tak tam můžeš použít takový rychlejší jakoby údery, jo, ono to pak jako zní asi zhruba takhle. Takže asi tak. A ten přehmat, co jsem tam udělal, ten tam tak, jakoby, tak nějak zní a myslím, že jsem ho tam i slyšel, už nevím v jaký pasáži, tak to je normálně na Ačku, jako... Jo, to je z Ačka na D, prostě přehmat, vypadá takhle, jo, ten nebudu vysvětlovat. A to je ode mě všecko, co se týče tutoriálu na tuto písničku, tady není už nic víc co říct, už to tak nahrávám, ty vole, jakých 7 minut, ty vole. Tutoriály jsou fakt strašně dlouhý, takže já vám děkuju za to, že jste se na to podívali. Doufám, že tobě to pomůže, hele, a uvidíme se u dalšího videa. Jo, a slibuju, že od teďka se budu snažit ty tutoriály dělat trošičku kratší, aby to nebylo tak dlouhý a nudný. Jo, tak zatím čau.